Vážení přátelé, vítejte na stránkách Znalosti znamenají moc v playlistu Základy sociologie 1. Díl 17. Teď už se pustíme do našeho čtení, které jsme minule zakončili kapitolou 5.7 hlavy 5. Základů sociologie 1. A tím jsme se dostali k bodu 5.8, jehož titulek zní Ještě jeden aspekt fungování principu praxe je kritériem pravdy. Vojtečka. Podle vaší víry se vám staň. Čili to podle vaší víry se vám staň je aspekt fungování principu pravda, tedy pardon, praxe je kritériem pravdy a my si na to teď posvítíme. Ještě jednou příjemný poslech, dobrou soustředěnost a dáme se do toho. Na základě chápání světa odmítajícího intuici jedince a všedržitelnost Boha jako objektivní jevy funguje princip praxe je kritériem pravdy. Pouze v režimu přijímání již získaných výsledků. Ve vztahu k vědeckým teoriím to znamená, že pokud teorie, na základě které se modeluje vývoj situace, tvrdí, že v perspektivě hrozí nepříjemnosti nebo katastrofa, je v reálném životě třeba se vyhnout jednání vedoucímu k těmto nepříjemnostem nebo katastrofě. Charakter všech teorií je však takový, že jejich praktická aplikace je omezena konkrétními okolnostmi. To znamená, že v jednom rozsahu parametrů jsou teorie funkční a pokud se parametry dostanou za dané rozmezí, jsou jejich výsledky neprůkazné. Tak například Hookův zákon, podle kterého je deformace přímo úměrná vynaložené síle. Není funkční, pokud je po ukončení působení síly přítomná určitá zbytková deformace. Nesoulad teorií a experimentálních výsledků získaných na těch či o něch modelech může vést ke katastrofám nebo nepříjemnostem nějakého menšího rozsahu. První sovětská reaktivní stíhačka BI-1 havarovala při testovacím letu a pilot G.J. Bachchivanji, který žil v letech 1908 až 1943, kterému byl posmrtně až v roce 1973 udělen titul hrdiny Sovětského svazu, přitom zahynul. Pro jistotu připomenu začátek věty, protože se v ní objevilo několik vsuvek. Čili první sovětská reaktivní stíhačka BI-1 havarovala při testovacím letu, při němž zahynul pilot G.J. Bachchivanji. Analýza příčin havárie ukázala, že aerodynamické dispozice BI-1 byly zvoleny na základě aerodynamiky nízkých rychlostí, při kterých je možné nebrat do úvahy stlačitelnost vzduchu obtékajícího letadlo. Jenže při jednom ze svých letů stíhačka BI-1 dosáhla rychlosti blízké rychlosti zvuku a v tomto rozsahu rychlostí vzduch nelze považovat za nestlačitelný plyn, takže teorie aerodynamiky nízkých rychlostí zde
přestává platit. Při rychlostech blízkých rychlosti zvuku se v důsledku reálné stlačitelnosti plynu v náběhovém toku vzduchu aerodynamické charakteristiky stíhačky BI-1 změnily natolik, že to vedlo k jejímu svislému letu střemhlav, ze kterého ji nebylo možné dostat. To znamená, že byl zkušební pilot odsouzen ke smrti samotnou konstrukcí BI-1. V době, kdy se začalo pracovat na projektu BI-1, byl již jev stlačitelnosti plynů znám a bylo možné se dovtípit, že... A teď je tady několik bodů, čeho bylo možné se dovtípit. Změna situace při obtékání a přerozdělení tlaku na vnější povrch letadla v podmínkách citelně se projevující stlačitelnosti vzduchu povede ke změnám jeho aerodynamických charakteristik, v závorce aerodynamické síly a momenty jsou z pohledu matematiky vyjádřeny integrály tlaku náběhového toku na každý povrchový bod letadla. Dále bylo možné se dovtípit, že tato změna aerodynamických charakteristik může být z hlediska řiditelnosti letadla nebezpečná při letových rychlostech, za kterých se parametry obtékání významně liší od těch, které byly získány na základě teoretického modelu působení nestlačitelného plynu. Pro zajištění bezpečnosti letu při rychlostech, na kterých není možné nebrat do úvahy stlačitelnost vzduchu, je nutné zahájit práce na vývoji aerodynamiky vysokých rychlostí. Takže to byly tři body, které mohli již vědci předpokládat, protože ten jev stlačitelnosti plynů byl v době konstrukce letadla BI-1 znám. A autoři dále píší, zda konstruktér BI-1 VF Bolchovitnikov žil v letech 1899 až 1970, v procesu projektování letadla trval na vyřešení těchto problémů a bylo mu to z vyšších instancí zamítnuto, nebo se sám spolehl na nějak to dopadne, nám dnes není známo. Ale reálně se katastrofa BI-1 stala vyjádřením principu praxe je kritériem pravdy v tom smyslu, že tak bylo zjištěno, že aerodynamika nízkých rychlostí, při které je možné z hlediska bezpečnosti nebrat do úvahy stlačitelnost vzduchu, a aerodynamika vysokých rychlostí, při kterých stlačitelnost vzduchu mění situaci vznikající obtékáním vzduchu i aerodynamické síly, jsou dvě rozdílné aerodynamiky, což musí být zohledněno v příslušných teoriích a v rozdílné experimentální základně. Tento i mnohé další příklady nás vedou k otázce. Je možné se vyhnout takovým situacím, ve kterých princip praxe je kritériem pravdy, funguje jako stimul k tomu, abychom odhalili a pochopili principy katastrofy nebo nějakých rozsahově menších nepříjemností, ke kterým již reálně došlo? Odpověď na tuto otázku je subjektivní a úzce spojená s otázkou uznání nebo neuznání objektivity existence takových jevů, jako jsou intuice jedince a všedržitelnost Boha. V případě volby jakékoliv varianty odpovědi, v závorce intuice a všedržitelnost, jsou objektivní jevy nebo intuice a všedržitelnost jsou výmysly, je však princip praxe je kritériem pravdy vyjádřením praktické realizace jiného principu. Podle vaší víry se vám staň. Bible, Nový zákon, Matouš 9:29.
Ve vztahu k přívržencům každého ze dvou druhů subjektivismu to znamená, zase odrážka, ti, kteří odmítají intuici a všedržitelnost jako objektivní jev, se budou zaručeně dostávat do situací, ve kterých princip praxe je kritériem pravdy, bude obnažovat neprůkaznost těch či oněch teorií v podobě nepříjemností a katastrof, ke kterým bude docházet v důsledku dodržování těchto teorií. Ti, kteří uznávají intuici a všedržitelnost jako objektivní jevy, se budou prakticky přesvědčovat o tom, že intuice, pokud je v souladu s božím záměrem, a také všedržitelnost, je předem upozorní na nastupující reálné nebezpečí a blížící se neštěstí, čímž jim umožní, aby se jim vyhnuli nebo se na ně připravili a dokázali je úspěšně překonat. Tato tvrzení nevyplývají z důkazní metody vypracování znalostí a návyků, ale z té popisné. Klíč k pochopení tohoto objektivního jevu, pomlčka, rozdílných osudů nositelů dvou druhů subjektivismu, poskytuje dostatečně všeobecná teorie řízení, která je zasvěcena následující hlava 6, to znamená, že už se k ní blížíme, a která nebyla vytvořena na základě důkazní metody vypracovávání znalostí, ale z větší části právě na základě té popisné. První okolnost, vyčtená z dostatečně všeobecné teorie řízení, spočívá v tom, že z hlediska teorie a praxe řízení význam informací charakterizujících proces řízení jako takový klesá v následujícím pořadí. Objektivně se otevřely, v závorce vznikly, objevily se možnosti, že se průběh procesu řízení může v budoucnosti odchýlit od normálních parametrů. Dále možnosti začaly být realizovány a rýsuje se tendence, že se průběh procesu řízení od normálních parametrů odchýlí. Dále průběh procesu se od normálních parametrů odchýlil, ale stále se ještě nachází v přípustných mezích. Další bod. Odchylka parametrů procesu je na hraně přípustných hodnot. A další bod. Proces se dostal za přípustné meze, ale ještě existuje určitý čas, aby byla přijata opatření k návratu procesu do přípustných mezí a dalo se vyhnout katastrofě, konečné nebo následkům, které potom budou muset být překonány a vzniklá škoda bude muset být kompenzována. Tak, a teď jsme tady měli v průběhu textu dvě poznámky, tak se vrátíme nejprve k té první. Ta se vztahuje k prvnímu bodu. Já raději to přečtu ještě celé znovu s tím, že teď to budu číst i s těmi poznámkami. První okolnost, vyčtená z DVTR, spočívá v tom, že z hlediska teorie a praxe řízení význam informací charakterizujících proces řízení jako takový klesá v následujícím pořadí. Význam informací charakterizujících proces řízení klesá v následujícím pořadí. Tak za prvé, objektivně se otevřely, v závorce vznikly, objevily se možnosti, že se průběh procesu řízení může v budoucnosti odchýlit od normálních parametrů. A teď k tomu otevřeli se nebo vznikly, objevily se, je zde tato, řekla bych, důležitá poznámka pod čarou. Slova vznikly, objevily se, jsou možná.
obvyklejší, ale pokud je vztáhneme na pojem trojjedinosti matérie, informace, míry, tak v podstatě přesnější bude říci, objektivní možnosti se otevřely v průběhu procesu za konkrétních okolností v souladu s matricí možných stavů. Možnosti nemohly v uvozovkách vzniknout nebo objevit se, neboť od počátku existovaly v míře, v matrici předurčení bytí všeho míru. Takže to je první poznámka a zase se vrátíme k celému tomu popisu toho, že význam informací, které charakterizují proces řízení, klesá v určitém pořadí, tak první bod už jsme řekli. Druhý bod. Možnosti začaly být realizovány a rýsuje se tendence, že se průběh procesu řízení od normálních parametrů odchýlí. Dále další bod. Průběh procesu se od normálních parametrů odchýlil, ale stále se ještě nachází v přípustných mezích. Další stádium, nebo jak to nazvat, odchylka parametrů procesu je na hraně přípustných hodnot. A poslední, proces se dostal za přípustné meze, ale ještě existuje určitý čas, aby byla přijata opatření k návratu procesu do přípustných mezí a dalo se vyhnout katastrofě konečné nebo následkům, které potom budou muset být překonány a vzniklá škoda bude muset být kompenzována. A tady k tomu je opět poznámka pod čarou. Pro obvyklé jácentricky diletantské chápání řízení je významová hierarchie řídících informací přesně opačná. Nejvýznamnější je fakticky dokonalý výstup procesu za přípustné meze a nejméně významnými jsou informace o nějakých možnostech, které se tam kdesi otevírají. Skutečnost, že výstup za reálně a ne teoreticky přípustné meze je již počínající katastrofou a řízení otevřených možností a tendencí je nejefektivnější jak ve smyslu dosahování cílů, tak i ve smyslu minima spotřeby výkonu a jiných zdrojů, o tom z hlediska řízení diletantské, jácentrické chápání světa nemá ponětí. Tak to je asi pravda, ale zároveň tak je fakt a je logické, že obrátit to pořadí je nejen efektivní, ale zabrání to i případným katastrofám. Tak a teď pokračujeme. A prakticky nulový význam mají z hlediska řízení informace, že ke všemu výše vyjmenovanému nedošlo, takže proces řízení probíhá normálně. To je zde vyznačeno tučně, ještě jednou to přečtu. A prakticky nulový význam mají z hlediska řízení informace, že ke všemu výše vyjmenovanému nedošlo, takže proces řízení probíhá normálně. Přitom je třeba osvětlit ještě jeden aspekt sledování možností a tendencí pro vypracování řídícího vlivu. Otevírat se mohou nejen nepříznivé možnosti, ale i možnosti příznivé, jejichž realizace umožní citelně zvýšit kvalitu řízení. To samé se týká i sledování tendencí. Druhá okolnost, vyčtená z dostatečně všeobecné teorie řízení, spočívá v tom, že řízení má vždy konceptuálně určitý charakter, to znamená cíle, způsoby a prostředky jejich dosahování jsou určité. Obě tyto okolnosti mají souvislost s tím, že jak jedinec, tak i společnost jsou součástí procesu všedržitelnosti. A teď zase dva body k tomu. Jednají v rámci božího záměru,
jedna jíli v rámci božího záměru, tak včas obdrží informace o možných nepříjemnostech v rámci všedržitelnosti a bude jim poskytnuta informačně algoritmická podpora, která jim umožní vyhnout se nepříjemnostem nebo je úspěšně překonat. Jednají-li v mezích božího dopuštění, chybují a chovají se své hlavě navzdory božímu záměru. Tyto informace jim poskytnuty nebudou a princip praxe je kritériem pravdy, v jejich případě funguje post factum ve vztahu k nepříjemnostem a katastrofám, což je důvodem, aby se zamysleli nad příčinami toho, proč se jim nedaří. A tato okolnost nás staví před nutnost uvědomovat si rozdíl mezi intuicí, představivostí a pamětí. Prakticky každý si může připomenout situaci, kdy ho v uvozovkách vnitřní hlas nebo nějaká jiná předtucha varovali, že by neměl něco konkrétního udělat. Poznámka pod čarou k situacím, kdy vnitřní hlas člověku naléhavě doporučoval udělat něco konkrétního, dochází dosti zřídka. Příčina spočívá v tom, že člověk má zhora poskytnutou svobodu volby cílů a linií svého chování a pokud jedná v rámci záměru v přípustných mezích, tak ho nenutí dělat něco z toho, co by mu nebylo po chuti. Ale pokud se snaží držet záměru a v něčem chybuje, budou mu zhora poskytnuty náznaky, že nemá dělat něco konkrétního, co má v úmyslu dělat nebo do čeho se osobně dostal vlivem okolností nebo jiných lidí. Takže to bylo k tomu vnitřnímu hlasu a pokračujeme. Situace podobného druhu si většina lidí dává do souvislosti se situacemi a jejich pokračováním, které se dělí do dvou vzájemně se vylučujících skupin. V těch případech, kdy jedinec dodržoval doporučení vnitřního hlasu a svých předtuch, k žádným nepříjemnostem nedocházelo. V těch případech, kdy odmítal doporučení vnitřního hlasu a svých předtuch, dostával se do nepříjemností nebo se mu sotva dařilo se jim vyhýbat a někdy z příčin nezávislých na jeho vůli. Mnozí si také pamatují situace, kdy jim jejich představivost vykreslovala noční můry, které se jakoby již staly za hranicemi jejich vědomí, nebo se jakoby mohou stát v budoucnosti a potom se ukázalo, že tyto noční můry byly plodem jejich fantazie, to znamená reálně mimo hranice jejich vědomí události probíhaly celkem příznivě a pokud i nepříznivě, tak bez jakékoliv dějové souvislosti s jejich nočními můrami a obavy z budoucnosti se ukazovaly být planými. Ale představivost může nejen vykreslovat domnělé nepříjemné události z minulosti, přítomnosti a budoucnosti, ale také ve větší či menší míře měnit reálné vzpomínky na události, ke kterým skutečně došlo a jejichž účastníkem byl přímo daný jedinec. Tento nedostatek psychiky je příznačný absolutní většině lidí a jediný efektivní prostředek, jak se ho zbavit, je naučit se vyvolávat ve vědomí ten tok pocitů, který reálně jedinec cítil v době, kdy byl účastníkem daných událostí, na které se pokouší si vzpomenout. V ruském jazyce je tento jev psychiky charakterizován slovy všechno to prožít znovu. A opět poznámka, ve scientologické praxi tomu odpovídá termín recall v přímém významu opakované vyvolání
a rozumí se tím opakované vyvolání toku pocitů. Pokud si ve svém vědomí jedinec vyvolá vlastní pocity, náladu, kterou pociťoval v té době, kdy ho před něčím varoval vnitřní hlas a měl předtuchy, a potom náladu z té doby, kdy mu jeho představivost vykreslovala nepříjemné události, musí si přiznat, že to byly dva kvalitativně odlišné typy pocitů. Pomlčka nálady a přesněji emocionálně významových naladění. A to nás vede k otázce nejdokonalejšího v závorce ve smyslu zajištění bezpečnosti a efektivnosti činnosti emocionálně významového naladění psychiky jedince. A tím jsme se propracovali k bodu 5.9. Nejdokonalejší emocionálně významové naladění. Je možné sformulovat tvrzení. Všedržitel chyby nedělá. Všechno, co se děje k lepšímu. Všechno, co se stalo a co se stalo a stane se nejlepším možným způsobem s ohledem na záměry a etiku plynoucí z reálné mravnosti, jejímiž nositeli jsou jedinci ve svém souhrnu tvořící společnost. Všedržitel je veliký a všemocný a jeho milost je nekonečná. Toto tvrzení, které jsme právě přečetli, je vyznačeno tučně, takže já ho přečtu ještě jednou pomalu a jako jednotlivé body. Všedržitel chyby nedělá. Dál, všechno, co se děje k lepšímu. Dál, všechno, co se stalo a co se stalo a stane se nejlepším možným způsobem s ohledem na záměry a etiku plynoucí z reálné mravnosti, jejímiž nositeli jsou jedinci ve svém souhrnu tvořící společnost. A poslední, všedržitel je veliký a všemocný a jeho milost je nekonečná. Smysl tohoto tvrzení je jednoznačný. Nabízí se otázka, jaké emoce musí vyvolávat uvědomění si této skutečnosti? Je jasné, že při různých typech struktury psychiky různé. Při lidském typu struktury psychiky musí být uvědomění si této skutečnosti doprovázeno světlými, kladnými emocemi, které je možné charakterizovat slovy klidná slavnostní nálada, láska tryskající do světa. Je-li jedinci tato skutečnost známá, může se naučit vyvolávat v sobě právě takové emoce a udržovat si toto emocionálně významové naladění v životě v procesu své interakce se sociálním a přírodním prostředím. A když, nebo až když, při uvědomění si uvedené skutečnosti nastoupí vnitřní usmířenost a přání přinášet světu dobro s otevřenou duší a vznikne tak správné emocionální pozadí, správné naladění, je za naslouchání hlasu svědomí možné začít jednat, a konání bude ušlechtilé, jinak bude algoritmika nevědomých úrovní psychiky a celková psychika fungovat falešně, stejně jako když falešně hraje rozladěný klavír nebo kytara.
tady je k tomu hned poznámka pod čarou. Bohužel se v historicky vzniklé kultuře lidstva, v široce rozšířených exoterických nábožensko-filozofických systémech, otázka vytvoření určitého emocionálně významového naladění samotným člověkem jako klíčové záležitosti pro to, aby mohl začít správně jednat, řeší pouze v buddhismu. Neexistuje žádná věc, která by nás mohla zvnějšku donutit strádat. Vše záleží na výkladu podle našich zkušeností. Odsud plyne velká role rozumu v tom, zda strádáme nebo pociťujeme radost. Tak to je jeden příklad toho, co si buddhisté říkají, zřejmě tak to je to myšleno, nebo zmyšlenek buddhismu. Další. Neschopnost dosáhnout nějaké věci není důvodem pro znepokojení. Schopnost dosáhnout nějaké věci také není důvodem, abychom se vzrušovali. Tak proč bychom neměli zůstat klidní? Buďte šťastní. Další. Buddhistické ponaučení. Jediným zdrojem vašich strádání jsou vaše vlastní činy. Vždy dávejte pozor na to, co činíte. Další. Naučte se vždy být klidní a rozumní. Když jste klidní a rozumní, vaše činy budou odpovídat situaci a nebudou skaleny negativními emocemi. Dále, moudrost je bez soucitu suchopárná a škodlivá. Soucit je bez moudrosti slepý a slabý. Neopovrhujte moudrostí ani soucitem. A dál, prvním krokem k moudrosti je uvidět vlastní nedostatky. Takže v první řadě napravte vlastní nedostatky. A poslední, činy vycházející z hněvu svědčí o tom, že jste přišli o svou sebekontrolu a nejste již schopni jasně myslet a usuzovat. To je velice nebezpečná cesta. Tato buddhistická ponaučení jsou uvedena podle publikace zveřejněné na internetu na adrese, a teď je tady ta adresa, pokud byste měli zájem, tak v základech sociologie 1 na serveru Levanetu najdete na straně 232 dole ten odkaz. A my se vrátíme zase zpátky, tam, kde jsme skončili. Já ještě jednou přečtu celý ten odstavec. A až když při uvědomění si uvedené skutečnosti nastoupí vnitřní usmířenost a přání přinášet světu dobro s otevřenou duší a vznikne tak správné emocionální pozadí, správné naladění, je za naslouchání hlasu svědomí možné začít jednat a konání bude ušlechtilé. Jinak bude algoritmika nevědomých úrovní psychiky a celková psychika fungovat falešně, stejně jako když falešně hraje rozladěný klavír nebo kytara. Tak to je hluboká pravda a teď mě u toho napadlo, jak často se nám stává, že jdeme řešit věci pod tlakem, ve strachu, ve vzteku a potom se divíme, jaké jsou výsledky, nebo vůbec, jak často děláme věci a máme pocit, že jsme k tomu přinuceni, děláme věci s nechutí, máme pocit, že musíme dělat věci, které vůbec dělat nechceme. Takže pro příště, já si to tedy rozhodně beru sama pro sebe za úkol, když budu chtít něco vyřešit, cokoliv, ale týká se to obvykle toho, co je složité, co člověk nějakým způsobem si třeba není úplně jist, jestli to správně zvládne, nebo k čemu
nemá chuť, anebo z toho má i strach, tak si vezmu za úkol jít do toho jedině s tímto naladěním. A takového naladění se dá určitě dosáhnout. Je k tomu potřeba trocha vůle a cviku. No a teď už pokračujeme zase ve čtení. Právě takové emocionálně významové naladění je nejlepší udržovat si ve svém životě a při svém jednání. Je třeba se naučit vědomě vůlí za prvé naladit se tak i hned po probuzení a za druhé vracet se k němu, pokud vlivem aktuálních okolností dochází k přechodu do jiného naladění. Tvrzení, kterým jsme zahájili tuto kapitolu hlavy 5, je svého druhu v uvozovkách ladičkou pro vytvoření správného emocionálně významového naladění. Právě takové emocionálně významové naladění psychiky zajišťuje nejdokonalejší fungování smyslů, intelektu a vědomé vůle. V souladu s tím je možné souhlasit s tvrzením historicky vzniklé křesťanské tradice, že těžkomyslnost je hřích. Protikladem těžkomyslnosti je stav euforie. Stavy, ve kterých emoce, které se zdají být v uvozovkách kladnými, dosahují závratných výšek a jedinec je opilý svými vášněmi, takže je nelze považovat za normální, neboť pokud se vrátíme k analogii, že emoce jsou v psychice takovou funkční kontrolkou na řídícím pultu, tak musí být podobné situace vnímány jako selhání energetiky biopole. Energie je více, než je nezbytné pro uvědomělou činnost v rámci záměru. Kromě toho ve stavu emočního přepětí, v závorce v uvozovkách stavu blaženosti, euforie, orgazmu, aktivita mozku klesá na minimum svého výkonu v bdělém stavu. Je třeba také chápat, že energetické toky biopole jsou vždy modulované nějakým smyslem a pokud není plně ovládán a tím spíše ve stavu euforie nebo emocionálního přepětí, ve chvíli, kdy aktivita mozku i funkčnost intelektu klesá na minimum, není vůbec jisté, že smysl doprovázející emocionálně energetický zdvih leží v rámci záměru, přestože energie ho přinášející vyvolává příjemné opojení. V podstatě uvedené znamená, že jedinec je při lidském typu struktury psychiky emocionálně kladně soběstačný, jako emocionálně kladně soběstačný, tak je to myšleno. To znamená, jeho emoce se nepoddávají přednastavenému tvaru, danému okolnostmi. To je důležité. Že se emoce nepoddávají přednastavenému tvaru, čili toho, do čeho nás ženou okolnosti. Naopak zastavit se, rozmyslet se, naladit se. Ve smyslu toho, co jsme četli. To však neznamená, že je bez emocí člověk a že soustředěně nesleduje okolní dění. Právě při výše popsaném emočně významovém naladění ve stavu klidné slavnostní radosti je znepokojení vyvolané reálně probíhajícími negativními událostmi vnímáno nejjasněji a včas. A proto je možné mu dobře porozumět a vyhnout se nepříjemnostem. Tak vážení přátelé, to byla velmi důležitá
kapitola, ne, že bych to všechno již dříve nevěděla, ale je pravdou, že ne vždy se tím člověk řídí, zvlášť v současné době, kdy ty negativní události stíhají jedna druhou, ale doopravdy chce to klid, protože všechno ostatní jenom maří naše úsilí a dokonce tedy radostné naladění při řešení jednotlivých úkolů. Rozhodně i přitom napadá mě k tomu, když jednáme nebo čistě hovoříme s někým, kdo si neuvědomuje nástrahy dnešního světa a koho o nich chceme spravit nebo o nich chceme informovat, tak tam je důležité nepřistupovat k těmto lidem pod tlakem. A samozřejmě to, co si z toho vyberou nebo jak budou reagovat, nechat na nich. To mě k tomu jenom napadlo. Doufám, že to nějak, ta poznámka, že nějak neohrozila obsah přečteného a že vás nerušila. A přicházíme k bodu 5.10. Osvojení metody dialektického poznání a tandemový princip činnosti. Ze všeho, co zde bylo vyloženo, musí být jasné, že popis metody dialektického poznání je jednou věcí a její osvojení, to znamená vypěstování takové vlastní osobnostní kultury dialektického poznání, zase úplně jinou. Vede nás to k problému, jak si tedy tu dialektickou metodu poznání osvojit. Variant jejího osvojení je několik. První. Samostatně na základě dříve vyloženého odhalit ve vlastní psychice ty komponenty a procesy, o kterých bylo pojednáváno v hlavách 2 až 5. Pozitivní je, že dvouúrovňový model psychiky je metrologicky průkazný na základě fungování smyslových orgánů a intelektuální činnosti na úrovni vědomí. Potom je nutné cílevědomě s využitím vůle reorganizovat procesy zpracovávání informací v souladu s výše uvedeným. Takže to byl první způsob osvojení si dialektické metody poznání a teď druhý. Je třeba chápat, že téměř všechny texty, které v kultuře civilizace existují, je možné přiřadit k jedné ze dvou kategorií. První. V těch autor píše o tom, co již z větší části zná a chápe v okamžiku, kdy zasedl k sepsání daného textu. Druhá. V těch autor nebo autoři v okamžiku zahájení práce nad textem nevědí a nemají ujasněno, co bude konečný text přesně obsahovat, neboť se v průběhu psaní textu autor či autoři teprve nad něčím zamýšlejí a text je víceméně adekvátním svědectvím toku jejich myšlenek a obsahuje tedy jak informace z úrovně vědomí, tak i implicitní text, začleněný vědomně i nevědomně. Pokud autoři textů druhé kategorie ovládají kulturu dialektiky poznání a skutečně řeší úkol, jak pochopit ten či onen problém, odrazí se proces dialektického poznání v textu. Samozřejmě, že zájem při čtení takového druhu textů může být dvojí,
Za prvé, pochopit tu znalost, která je v textu zaznamenána, a za druhé, odhalit v textu vyjádřenou metodu poznání. To znamená poté, kdy se seznámíte se znalostí, která je obsahem textu, je možné si tento text přečíst podruhé, aniž byste obraceli svou pozornost na jeho obsah z hlediska předkládané znalosti, ale se zaměřením na odhalení metody vypracování této znalosti, která je v textu také přítomna. Varianty zaznamenané metody dialektického poznání se však v textech podobného druhu mohou lišit. Buď jsou otázky kladené s cílem vyřešit autory odhalené neurčitosti v textu předkládány přímo, ve zjevné podobě, nebo jsou implikovány. V případě, že jsou otázky implikovány, bude nutné na základě odpovědí obsažených v textu rekonstruovat otázky, které autoři ponechali nevyřčené nebo které jim jejich nevědomé úrovně psychiky nepředali na úroveň vědomí. Nebude-li v procesu čtení takového druhu textu se zájmem zaměřeným na druhý aspekt, na dialektickou metodu poznání obsaženou v textu, psychika jedince v uvozovkách podmaněném, zacykleném nebo paradoxním stavu, ve stavu v uvozovkách zase generování námitek, výčitek a otázek k autorovi, ale bude naopak svobodná a proto otevřená k přijetí informací, osvojí si dialektiku jako metodu poznání a tvořivosti. Potom už je pouze otázkou, zda si jedinec svými smysly tento proces uvědomí a bude v budoucnu používat metodu dialektického poznání v životě uvědoměle či ne. To nás přivádí k otázce, čí díla bychom měli číst, abychom si na jejich základě osvojili dialektický proces poznání. Je možné číst dnes už zapomenutého A.S. Chomjakova, i když je třeba mít na paměti, že jeho dialektičnost byla omezena podmaněním pravoslavnou věroukou. Je možné číst J.V. Stalina, číst Hegela a Karla Marxe je zbytečné. Hegel je vybroušený čestný logik a Karel Marx v uvozovkách koktejl prázdných řečí a ďábelské logiky, i když je možné se v jeho dílech seznámit s faktologií důležitou pro pochopení historie. Je možné číst Bedřicha Engelse a V.I. Lenina, avšak s velmi kritickým přístupem, neboť v důsledku ateismu jejich dialektika celkem často přechází k ďábelské logice. Kromě toho všechnu literaturu vnitřního prediktora SSSR a konkrétně práce Dialektika a ateismus, dvě neslučitelné podstaty. Náš jazyk jako objektivní danost a kultura řeči, aha, to je další práce, čili číst díla VPSSR, jednak je tam ta dialektika a ateismus, potom náš jazyk jako objektivní danost a kultura řeči, dále DVTR, další dílo, společnost, státnost a rodina, potom od člověkopodobnosti k lidskosti, jsou texty, ve kterých je zaznamenán proces dialektického poznání a polytandemový princip činnosti, o kterém bude řeč dále. Tak já ještě jednou shrnu, že je možné číst za účelem osvojení si dialektického procesu poznání A.S. Chomjakova a J.V. Stalina. Nemá smysl číst Hegela a Marxe, potom také Bedřicha Engelse a
VI Lenina. Tam též je možné díky těmto dílům si osvojit dialektický proces poznání, ale s kritickým přístupem, protože v důsledku ateismu jejich dialektika často přechází k ďábelské logice. No a potom můžeme číst všechnu literaturu vnitřního prediktora SSSR, zejména díla nebo práce Dialektika a ateismus, dvě neslučitelné podstaty. Pak je tady náš jazyk jako objektivní danost a kultura řeči, DVTR, potom společnost, státnost a rodina, od člověkopodobnosti k lidskosti, to je další text. V nichž je zaznamenán nejen tedy proces dialektického poznání, ale také politandemový princip činnosti. Takže to byla druhá metoda nebo druhý způsob, jak si osvojit metodu dialektického poznání. A teď třetí. Vypracování dialektické metody poznání na základě tandemového nebo politandemového principu činnosti. Odedávna je známo přísloví, jeden rozum je dobrý, ale dva jsou lepší, dát hlavy dohromady. Klasická psychologie davoelitářské společnosti individualistů však mlčky přechází otázku, proč jsou dva rozumy lepší než jeden, proč tři rozumy nejsou lepší než dva a proč, i když Bůh má trojici rád, je vždy třetí ten přebytečný, a to nejen ve vztazích mezi mužem a ženou. A protože stará moudrost sice tvrdí, že rozum je dobrý, ale dva jsou lepší, ale již mlčí o tom, proč by právě dva rozumy měly být lepší než jeden individuální rozum, musíme na to přijít sami. Obrátíme se kvůli tomu k historii starověkého Egypta. Ve 20. století učebnice dějepisu a mnohá umělecká díla Egypt vyobrazují tak, jako by vyšší žréčstvo bylo elitářskou korporací podřízenou faraonovi. Ve skutečnosti to však bylo jinak. Každé řídící rozhodnutí může být vypracováno buď individuálně nebo kolektivně. Avšak při uvedení tohoto rozhodnutí do života může být odpovědnost nesena pouze individuálně, personálně. Kvalita života je v první řadě určována kvalitou samotného rozhodnutí, v závorce koncepcí řízení jako vzájemně koordinovaného souboru cílů, způsobů a prostředků jejich dosahování a potom již jako důsledek realizací rozhodnutí kvalitou samotné realizace. V Egyptě byla znacharská korporace, obvykle nazývaná žréčstvem nebo mozkovým trustem, se znalostmi o životě a jeho problematice, který se zabýval vypracováváním řídících rozhodnutí. Faraon jako jeden ze zasvěcených v uvozovkách žreců byl také součástí této znacharské korporace, jenže nestál v jejím čele, ale v čele státního aparátu, kterému znacharská korporace ukládala realizaci svých rozhodnutí. Přitom navzdory reálnému významu funkcí znacharské korporace a státního aparátu, znacharská korporace v obyčejných lidech vyvolávala dojem, že slouží faraonovi a skrývala, že to naopak faraon se zodpovídá jí a nese odpovědnost za práci státního aparátu. Od 20. století tímto způsobem také vykreslují starověký Egypt učebnice dějepisu a mnohá literární díla, například film Mumie. A
A tady je k tomu poznámka pod čarou. Ještě na konci 19. století učebnice dějin, příkladem je například kniha pro čtenáře začátečníky V. Vodovozova 1895, zmiňovaná v hlavě 3, i umělecká díla, například román Boleslava Pruse Faraon z roku 1895, poukazovali na to, že v uvozovkách žréčská korporace měla v Egyptě větší moc než faraon. Vážení přátelé, tady naše dnešní čtení ukončíme.